No, zjavíme se. Zastáváme se malu. Po Vánocu a dáváme si tady papíka. Jo, tady to vypadá takhle. Takhle to tady vypadá. Jdeme na kapučíno. Jsme tady v nějaké kavárně Aida, v Rakousku, na letišti, jo? Jsme ve Vídni na letišti, no a budeme tady konzumovat kávu, no, takže... A ty koláčky, já to můžu ukázat, to tady můžu ukázat, to vypadá takhle. Vypadá to dobře, jako. Takže jo, my ho testneme a vy budete u toho, samozřejmě. Takže nezapomeňte mě sledovat, chodíte na TikTok, na streamy, na kanál Profiman, kde je skoro 400 000 sledujících. A my vás tam rádi uvidíme. No a my jdeme dál líčky, takže my jdeme papat. No a vy se mějte hezký a sledujte nás.